Ne, tak děláme, co můžeme. Tak třeba cenu, co je vůbec možné. Jo? To zase je potřeba si říct, co je možné. Tak třeba u nafty my tu cenu snižujeme na nejnižší možnou, tu daň, snižujeme na nejnižší možnou hladinu, kterou Evropská unie dovoluje. Jo? To znamená, my už dál jít nemůžeme. Takže děláme dost, ale zase, každé to opatření, a vy jste to sám správně řekl, něco stojí. Nějak ho musíme zaplatit. A my si musíme rozmyslet, které to opatření opravdu bude fungovat dlouhodobě tak, aby se vyplatilo.